Úsově se uskutečnila zajímavá vernisáž výstavy. Svítí hvězda, svítí hvězda, je to hvězda psí. Ten kůr, kde jsi ustelen, nakreslí ten pastelen. Svítí hvězda, svítí hvězda, je to hvězda psí. S achabem na zádraží, každý uši na straží. Svítí hvězda, svítí hvězda, je to hvězda psí. Bůh ty bedli milujem, to hned tebe malujem. Svítí hvězda, svítí hvězda, je to hvězda psí. Když pan Štíbot pozve nás, za rok nás tu máte zas. Svítí hvězda, svítí hvězda, je to hvězda psí. Svítí hvězda, svítí hvězda, je to hvězda psí. Minulý týden se uskutečnila v Úsovské synagoze vernisáž výstavy prací studentů, absolventů a přátel výtvarného oboru umělecké školy z Prahy. Na úvod zazněla hymna studentů, kterou si složili. Více než 20 mladých lidí přijelo do Úsova malovat obec a hlavně se seznámit s židovskou kulturou. Přespávali v synagoze, kde se příběhy obyvatel odehrávaly. Jaroslav Achab Heidler, hebrejista, navštívil studenty a seznámil je s židovskou mystikou. Na výstavě promluvil jednak ke studentům a jednak o výstavě jejich děl. Já když maluju bord, které takto vypadá jak ještěrka a je to průšvih. Ale když jste přišli a já jsem si vás poslouchal, tak vy jako to čtete hrozně dobře. To ne, že byste byli horší, ale třeba taky neumíte malovat. A tak vlastně, když přijdou lidi za lidmama, tak mají andělé radost. A když mají andělé radost, tak potom mají i lidi radost, protože to je takový dávání a braní. A tím, že jste tady a máte radost z toho, že ty děcka to udělali, tak já hluboce věřím k tomu, že třeba za rok už bude ten kostel ovítnutý, protože je strašně super, když někdo umí, já jsem to říkal i našim dětem, třeba něco namalovat, ale taky upít strůdl. Ale kromě toho, aby se lidi potkávali a řekli si dobrý den, by se měli taky podávat duše. A to, že vás to v tom dešti sem přitáhlo, tak já vím, že ji máte. A že když se nebudeme bát si je podávat, tak nemusíme mít strach ani z toho Putina. Takže prostě strašně moc, že jste přišli. Starosta města Jiří Holouš převzal od vedoucího projektu Josefa Dudka kresby studentů, které věnovali městu. Josefa Dudka jsme požádali, aby nás seznámil s projektem. Teď jsme zrovna na zahájení výstavy, kterou uspořádalo společenstvo Psí hvězdy. Celým názvem se tohle společenstvo jmenuje Studenti, absolventi a přátelé výtvarného oboru Základní umělecké školy Olejská v Praze 10. Trošku dlouhý název. Každý rok se vypravujeme někam mimo Prahu do nějakého zajímavého místa, aby si tady studenti vyzkoušeli kreslit přímo v plenéru. Protože jsou to většinou budoucí architekti, ale také designéři, animátoři a podobně, tak tuhle zkušenost potřebují. Nestačí se učit kreslit a vnímat svět jenom v učebně. Úsov je pro nás úžasně zajímavý tou svojí uchvatnou historii židovské komunity. A tak jsme uvítali možnost, že studenti budou moci nocovat přímo v synagoze, přímo v těch místech, kde se všechny ty úžasné příběhy odehrávaly. Hned kousíček na dohled je židovský hřbitov, kde je pohřbena spousta význačných rabínů a mystiků. Abychom všemu tomu lépe rozuměli, tak jsme pozvali jako lektora Jaroslava Achaba Heidlera, českého hebrajistu, spisovatele, velkého znalce Bible a hlavně specialistu na náhrobní nápisy na židovských hrobech. Už jsme s ním spolupracovali několikrát a letos jsme se zaměřili na kabelu na židovskou mystiku.
To, že studenti měli možnost proniknout do hloubky toho tématu, tak se hodně, hodně dobře odrazilo v úrovni kreseb, která je letos opravdu, aspoň podle mého názoru, mimořádně dobrá. Takže se tady hodně naučili a myslím si, že to velmi dobře využijí ve své profesi, takže ten svět, který ti budoucí architekti, animátoři a designéři a výtvarníci oděvních návrhů, kteří ten svět, který ona pro nás v budoucnu postaví, tak ten bude dobrý.